Pokud pan Řehák neví, jak pomoci Rychnovské nemocnici, nemůže být ani senátorem, ani starostou. Já to umím a opakovaně jsem to dokázal. Pokud jde o neustálé připomínání mé dopravní nehody, která se stala před 13 lety, já jsem tehdy jako první odstoupil ze své významné funkce a byl jsem také poslední, kdo to udělal. Můžete si vysledovat. Na rozdíl od pana Řeháka pracuji usilovně 6 let pro vás, pro občany, ale nenechám se urážet. Spolu s občany sledujeme pana Řeháka, sledujeme jeho práci, ale sledujeme také jeho protiprávní jednání. Jsem přesvědčen, že po volbách, po právních krocích budeme mít podstatně více peněz pro mladé sportovce, hasiče a neziskovky. Pokud se můj banner Gaunery nemám rád dotkl pana Luboše Řeháka, pak potrefená husa se vždycky ozve, tady to platí několikrát, a měl by se jít přiznat na Policii České republiky. Nedopusťte, aby do Senátu směřovali lidé, kteří se chtějí vyhnout své trestní odpovědnosti. Připomínám církevní restituce, nezapomínejme na ně a já se snažím zdanit aspoň církevní restituce a evidovat nabitý majetek a zacházení s ním. Já chci nadále vést pozitivní kampaň a proto vám všem děkuji za vaši podporu, za vaše hlasy, za to, co mi říkáte při osobních setkáních, za to, co mi píšete a doufám, že tenhle boj vyhrajeme a budeme moci nadále spolupracovat. Přeji vám hodně zdraví.